Takže ahojky lidi, zdravím vás a dneska tak si tady ukážeme to, co je tady za nový updaty a tady máme tu holku, můžeme začít teda. Tady máme, jsem teda v Jarlheimu a tady máme tu holku, u ní by se si měli teda najít ten questík a vzít si ho. No, potom vám dá, že jo, tenhle klíč a tohle. A jak se to teďka sekla? Jo, A teď bychom, že jo, měli najít tenhle poklad a otevřít ho. Takže budeme se zastavit. Ok, teďka teda máme tenhle klíč. A teď já přesně nevím, jako, jak se tam dostaneme, protože já jsem to jako moc nezkoumala, jen vím, že se tam máme najít tu holku a vzít si od ní ten questík, takže jsem vůbec neřešila ostatní problémy, jo, takže ode mě nic moc jako neočekávejte. Tady holka okamžitě sbírá ty věci. To jich bude asi na prdku, protože mě to tady na prdku bylo. Protože jak moc jsem zjistila, že to není, že to je jenom jakoby pro expy a pro šlingy, tak to je blbý a navíc ti tam objevují pořád další a další. No a už mě štve ten zvuk. Tak, kde máme ten poklad? Někde tady to bylo. Tak, kde pak to je? No, tak teď jsme asi vpravo. Takže já nevím, kde je ten poklad, sakra. Ten hrozný jeden poklad. Jenom kvůli jedinému jednomu pokladu se tady štrádují po celém tomhle stole. Já možná vím, kde to je. No to je tamhle. Ale já tam nemůžu. Nebo můžu? Já teď, hele lidi, nevím, jestli tam můžu nebo nemůžu. Ale očividně ne. Nebo to bude tady. Opravdu. To bude tady. Ale on to tady prostě není. Ono to tady není. Ty vado. Tak pomodovým mostem to rozhodně taky není. Tomu, kde to je? A doslova. Tu to je. Ježiš, tak já jsem. Pane bože. No tak. OK. No ale k čemu tu sakra je? K čemu jsou tyhle ty věci? No řekněte mi k čemu. Že já absolutně nevím, k čemu to je. Co prodáváš? Ukaž to. Co sakra je? OK, hele, zkusíme to koupit. Já šelím mám teda dost. No co to sakra je? Očividně nevím.
Ale na co jsou sakra tam ty věci? Mně to nejde. Ok, tak se tam nevolknu. No, ale k čemu teď slouží tyhle ty věci? Dobře, možná leda tak k penězům, ale já prostě nevím, k čemu to tam slouží. Kdo to ví, tak mi pište do komentářů, protože já to absolutně nevím. No, to je asi pro dnešní video všechno, ale jakoby já nežiju tady. Jako, určitě mi pište do komentářů, kdo to ví, protože jako já jsem s tím zoufala. Čau. Znova.